Tak to právě vypadá aktuálně řepka. Jo, když se podívám proti lesu, tak vidím, jak tady lítá stovky a stovky včelek, tisíce včel. Těžko říct, v jakým stádiu teďkom je, jak dlouho ještě vydrží, protože bylo to takový zvláštní, ona přemrzla, padalo na ní i sníh a myslím, že už dlouho tady nebude, když se podívám na ty květy, ale zároveň jsem nikdy řepku nesledoval, takže se v tom moc nevyznám. Jo, ale tohle je teďkom hlavní snůška pro včelky, tady sokoly. Jak jsem říkal, tady je obrovský řepkový pole. Pampelišky vypadají takhle, ty už jsou jako pryč. A jako malej jsem tady zasadil 3 kaštany, které už jsou takový. Jo, a když se na ně podívám, když to přiblížím, tak už začínají taky kvést. Tak, dneska tady máme 10. dubna a mi se podařilo pokořit další milník. Mám teď aktuálně svoji druhou včelařskou sezónu a vůbec můj první 4-nástavkový úl. Včera jsem rozšiřoval, bylo to potřeba a paradoxně, jak jsem ve včerejším videu říkal, že pravděpodobně najdu někde matečníky, ať už tady v tom nejsilnějším nebo tam v těch, tak nikde matečníky nebyly, nikde nebyla rojová nálada, ale bylo to tak na hraně, takže jsem si vytvořil i nějaký miminka včelí, jo, oddělečky, tady jich mám 5 a tam mám další 2. Ty oddělky jsem si vytvářel takzvaně na lajdáka, že jsem vzal z těch včelstev, který vám za chvilku ukážu, rámeček, kde byl, dá se říct, ze 70% vybíhající plod, potom tam byl nějaký před zavíčkováním a potom tam hlavně byly malé larvičky a vajíčka v menším počtu, ale zároveň jich tam bylo tolik, že nemám žádnou obavu, že si tam nastřelí třeba 5-10 nouzáků. Takže to se mi podařilo, plus jsem tam ještě přihodil jeden zásobní rámeček a zkusil jsem takovou spatlaninu, protože tady ty rámečky byly v rámkové míře 39-24 a já jsem to tady dával do optimalu. Takže nevím, nechce se mi to teďka úplně otvírat, ale potom bych vám to ukázal, protože po 3 dnech tam budu nechávat pouze 2 nouzáky, ty ostatní zničím, abych tam nebylo prostě 10, to je pak spíše na škodu. A nechám tam prostě nejvíc 2, ty, které budou nejhezčí. Mám další 2 oddělky a to jsem si upravil, to byly bývalý čmeliny, ale tady je prostě přepáška a vleze semka 6 rámečků, 39-24 a semka taky 6. Takže tady jsem to udělal tak, že jsem taky přidal jeden rámeček, kde byl plot před líhnutím a i malé larvičky, aby si tam mohli udělat nouzáky. Dal jsem jim tam samozřejmě i ten zásobní rámek a jednu souš. Tady k těm včelstvům, tak tady je spousta medu, ale já prostě nevím, jak to letos bude. Ještě to teda nemají zavíčkováno, ale po té řepce, tak tady nastane snužková pauza a nevím, no. Minulý rok jsem jim to vesměs nechával, že jsem si vytočil jen těch 5 kg tak na ochutnávku a nevím, jestli to letos neudělám stejně, protože jako začínají sice kaštany, ale lípy budou asi až za několik týdnů a nevím prostě. Nevím, nemám zkušenosti, těžko říct, jak to ještě udělám. Jo, ještě bych se vrátil tady k těm tenkostěným. Tak ty jsem trošku nazebroval a za chvilku budou zralý na druhý nástavek. Tam se pěkně rozjeli, měli ten rozjez takový pomalejší, ale to bude v pohodě. A jo, ještě jeden update tady u Buckfastu. Tady ta Buckfastka, tak jak u včerejšího videa jste ještě mohli vidět, že byla taky v zatepleným, plus 42-17. Ovšem byla taková pomalejší oproti těm kraňkám, primárně skrz to, že jí trápilo to zvápenatění. Ale to zvápenatění už je fuč, konečně můžu si oddechnout tady od toho a já jsem se rozhodl, že si z ní nasekám nějaký ty oddělky, takže jsem jí odebral nějaký rámečky s plodem, protože letos by z toho asi jako moc medu stejně nebylo a vytvořil jsem si právě nějaký ty oddělečky tady tyhle.
Potom jsem odebral ty rámky, kde měli nanošený med, byly to asi 4 rámečky, a to jsem převěsil tady do toho velkého včelstva. Taky primárně, proč jsem to dělal, potřeboval jsem ten zateplený nástavek, protože už tady nemám žádný další a právě ten zateplený nástavek šel tady na to velké včelstvo, tudíž jsem tady tohle přesunul do tenkostěnýho a samozřejmě jsem jim nějaký rámečky s plodem nechal, měla to krásně zakladený od strany ke straně a doplnil jsem to mezi stěnama. Čeho jsem si včera nevšiml, tak tam tady to dno nepatří. Bude lepší, když tam dám pak tady tohle dno. Jo? Tady tohle dno je totiž na ty zateplené nástavky a tak trošku přečuhuje. To pak pozměním, jak budu mít chvilku. Teďka nechci otravovat, když jsem do nich včera tak zasáhnul. No a to by bylo asi vše k tomu, co jsem včera dělal. Tady nám kvete černý jeřáb. Jo, takže z toho možná taky něco nosí, jestli je tady vůbec nějaká včela, jo, jsou tady včelky nějaké. Takže nakonec můžete vidět, že to, co jsem měl v plánu, tak je všechno úplně jinak, šlo se na plán B, C, D. A tam ty nástavky, které jsem si vytvářel z těch OSBček, tak budou letos pravděpodobně prázdny, i když uvidíme třeba v červnu ještě nějaké ty oddělky zkusím, ale spíš ne, protože nechci na nic spěchat. Teďka mám tedy 7 čerstvých oddělečků a plus 10 včelstev, takže celkem 17. Myslím, že to je docela slušný počet, na kterým bych se letos mohl zastavit, když naberu nějaké další zkušenosti. Ještě ukážu ty včelí miminka, jak teďka poznávají okolí. Tady už nesepil. A už je tam. Jo, kdyby vás zajímal ten prášek, co je tady rozsypaný, tak to je z kořice. Dal jsem to kvůli mravencům a funguje dobře. Jo, z kořice je ověřená. A jak jsem tedy říkal, tady na kraji je zásobní, potom je ten rámeček s tím plodem, jak před líhnutím, tak s těma larvičkama, vajíčkama. Potom mám 2 mezistěnky a krmítko a tady mám a uteplovací přepážku. Nechal jsem jim jenom takový malý česínko, to se na to úplně hodí a uvidíme, jak to bude pokračovat. Budu rád, když mi napíšete, co děláte v aktuální chvíli. Vy, jestli vytáčet budete, já tu řepku vytočit musím, protože by tam zatuhla, takže si jenom počkám, než to zavíčkují a vytočím to, ale je to prostě zvláštní letos, jo, protože už začínají kaštany. Díval jsem se na fotky z minulého roku a 6. května tady začínaly teprve švestky. Jo, teďko máme 10. května a vypadá to, že řepka končí a kaštany začínají. Takže fakt nevím, je to zvláštní a píšou mi i včeláři, co mají 20. sezónu za sebou, že tohle ještě nezažili. Takže uvidíme, co nám to přinese, jestli nebudeme ke konci května už krmit na zimu, nebo nevím, uvidíme. Každopádně mějte se krásně, ahoj.